si čím si přál? Tak to ani nechci. Takže, měl to bylo 303. Určitě by dělal spoustu dílů. Prostě to bylo teďka s kratkama. Mýma malinkýma s kratkama. Trochu se zahoukáme, uděláme hula hula, tam jsem nějaký programek, ale on to nemá rádi, to je fakt blbý, protože se to nemusí poslouchat, třeba když jako jedete s nějakou nemocnou bezítkou, aby si slyšel, že má záplat splic nebo tak, no, a to je fakt jako zajímavý, jo, nevím prostě, co to jako znamená, jo, ale mně se to nějak nechce, ale fakt jako, dneska se projede na autě a motorkou zároveň. A taky nás bude hodně policie za tohleto. A navíc si prýka projedeme to pro to auto. Prostě tak to trochu představím. To je nějak pořádný terén. To je závodní téský pán. Taky tak. Fuj. Jsem poslouchat kaky kiky sen, protože tam mě už to nebavilo prvé. To je fakt hezký. Co mi to líbí s tu pánčkou? To je fakt hezký. Fakt se mi to líbilo a trochu se to seká, protože to stará hra. A napište mi do komentářů. Jo? Napište mi do komentářů, protože je to fakt dobrý. Poslouchejte muziku www.alza.cz. To vtipný. To je ono. To je fakt dobrá písnička na tyhle ty rychlé jezdění. Mně se fakt líbí tahle písnička. Takže... ne, proč jsem tohle pitomě udělal? A jestli to fakt barbarsky. Jsem si nemyslel, že to bude taková uchvánka. Ale ještě nevím, co to. Takže tohle to je. Na tu první mesi nepůjdu, ale možná, že se můžu kouknout tam. A to jsem tě hula? To je hustý. Nech si somaný, já to nechci, víš. To je krásný. Ty vole, já jsem se úplně zalák. Promiňte. Já jsem se měl hodně policie, ale na mě hodně policie. Že je to vtipně, ale jo. Ty nejsou ty jako... Musíme zaplatit lístek. A který auto si to můžeme zaparkovat a taky vzít. Protože to je rozplakaný. Protože to stojí asi 50 korun, tam je to 16 a 20. To 20 je dobrý, to si vám dá hezky jako. Platí, už platím. Už zase Poldové, to mi teda povídej. Co takový... Je hnusný. Ty
Viděla jsem dobře posavka. A je tohle fakt hustý tohle. Nebo tohleto, to je fakt dobrý. No to se mi nalíbí, nějakou řádnou techniku tam daj. Já tomuhle nerozumím, i když máte fakt hustý, jo, ale... To je fakt dobrý. Hadl tam kčí. Ježiši, Majer, to je klikatě na tohle. To dávej, ta. Jo. Jo. Dobr, už zase. A vidění policie. A navíc se to fakt řeše. Takže to je všechno. Ty krámečky. A nazdar. Protože s tímto dílem se budu loučit pro tento díl. Takže, ale možná se ještě zajedeme někam kouknout. A pojedeme... Jestli máme na pistole, protože nemáme vůbec žádný. Tak se ještě koukneme pro, na okolí, protože mě se to tady pak líbí v tom Sim-City. To jsem si mohl vzít nějaký nový auto, ale to jsem nemůžu dám, protože mi se líbí. Tohle to je hezký pár, to se mi líbí. Se pro život strašíš. To jsem se nemyslel. Nebo jedu tam, tam to možná půjde. A napřed pro nový auto, protože tohle to je fakt dusty. Nebo je vlastně i hnusný, protože vypadá hrozně. Já tam dojdu. To pro mě není jako žádná hračka, jo, ale jako... To bylo vlastně nejtvrdší. A ono je fakt zima, jak to tak vypadá. Jo, ale vidím, no. Takže na tý, ještě na té motorce a pak to vypne. Jak jsem vám sliboval. Tak klidně, ale já si tam dám tohle. Jo, to je ono. To je pak musí ta písnička Kumbatiu. Kumbalu Batiu. Kvej výjezd tu mám, víš? To je to, kvej výjezd. Když točím palici takhle, piu, a jsem někde jinde. Tak pojedu, že? Tak. Já už jsem vyplnil jednu misi. Tak, je, tady v tom jsou vyplnit. To je pak hezký muž, ale já nesci. Já bych chtěl nějakou tu pilot, to bylo takový trochu. Tohle bude žužo. S
Cvička vlastne bučí. Tá vtipný. Všechno o tomto díle.